Dávám dobrý nápad. No, nakupuju také teda v tom Answeru, jo. Kupuju si prostě nějakou péřovou bundu a nestihnu k tomu vlak. Ale mám na sobě ještě jeden péřový kabát. Zvládáte to ještě? Běžíme ten hlavák, zjistím, že mi samozřejmě udělal ten vlak a musíme na něj 3 hodiny čekat. Poslouchej. Dám si také ten spacáček, taky si do něj lehnu a napadne mě, že mám ještě jednu tu péřovku, tak si ji vyndám jako polštář a počkám ty 3 hodinky na chlupáčka. Ne jako šerbudu, normálně. To je blbost, jsem nevyšlel, že jak homelessák na to. A když bude třeba teplo, no se taky nezdá teda. No jak by se to vymyslel, nebo jako, jaký vlastně to zadání? No. No máme prostě natočit videa a ta kampaň vystihuje, že můžeš použít modu na všechny příležitosti. Použiješ tu věc, každodenní věc, kterou nosíš prostě a máš ráda. Jaký nápady? Půjdu po ulici, koupím si pizzu, budu mít nějaký bílý vršek nebo šaty a ta pizza mi spadne na ten vršek, že jo? Takže půjde kolem kámoš, já mu řeknu, ať mi počí tričko a udělám.